Lanos je firma s historií od roku 1996. To znamená stabilitu a zkušenosti. Na český stavební trh dodává automatické dveře, Dveřní zavírače, systémy pro otevírání oken a kování pro skleněné příčky. nadstandardní skladové zásoby jsou v dnešní době důležitější než kdy dřív. Při problémech s dodávkami mít zboží pro okamžité dodání je pro mnoho projektů klíčové. Dáváme přednost pouze ověřeným značkám s dlouholetou tradicí. Spolupracujeme s architekty a projektanty už ve fázi návrhu. Máme vlastní výrobu a montážní týmy pro záruční i pozáruční servis. Školící prostory přímo ve firmě znamenají, že investujeme do vzdělávání svých lidí i partnerů. A poslední věc. Komplexní služby od návrhu, výroby, montáže a servisu znamená mít jednoho partnera na všechno. Zdraví vás tým Lanos a těšíme se na spolupráci.